Yes, takže čau lidi, právě se nacházíme v Londýně. Vlastně my nejsme v Londýně. Právě se nacházíme v Portsmouthu a že jsem se rozhodl, že vám natočím tady video z 10 základních triků, co by se ty jako začínající koloběžkář měl naučit. Bude to 10 takových fakt úplně basic triků, který by se měl naučit dřív než jakýkoliv jiný trik. Rozhodně zůstaň do konce videa, aby si se všechny naučil, anebo si aspoň potvrdil, jestli všechny umíš. Už se nebudu zdržovat, nahoď mi follow na můj Instagram Pekarek a Komaty, mimo kameramanovi Tomáš Buci. Takže jo, jak jsem říkal, budeme začínat úplně od základu, takže jako první trik si ukážeme one foot a no foot. Jsou úplně takový fakt základní triky, který asi každý bez toho, aniž by věděl, jak se to jmenuje, zkusil už. Jdeme si aspoň ukázat, jak se jmenujou a jak vypadají, abyste když tak mohli třeba nazvat a věděli, jak se ty triky jmenujou. Takže jako první trik jsem si připravil one foot. To je jednoduchý, že uděláte bunny hop, což je úplně základní trik, s tím počítám, že každý už umíte. To je výskok přes zadní kolečko a vytáhnete koloběžku nahoru. Ještě jednou vám ukážu bunny hop. Jo, to je úplně základ na koloběžce, to musíte trénovat, ať jste jakkoliv dobrý. Takže ten nebudeme počítat celé do těch triků, ale teď si ukážeme one foot, což je vlastně bunny hop. Pojďte při tom puštění jedné nohy z desky. A bude to vypadat teda takhle. K tomu není úplně co říct, hlavně se snažte co nejvíc skákat ten bunny hop. One footy se dají určitě samozřejmě kombinovat, takže můžete tu nohu dát dozadu za desku. Nebo můžete přední nohou dát dopředu, to je kenken. To už je zase jiný trik, ale taky je to jakoby one foot, protože dáváte nohu jednu pryč. Nebo třeba tady doprava. Takže ještě ukážu různý kombinace takhle. Takže... Jo, takže tohoto by byl první trik v dnešním videu. A dále se ukážeme no foot, což je pouštění oboru nohou, jak z názvu vyplývá no foot, takže žádný nohy. Takže jdeme si ukázat taky nějaký kombinace, co se dá dělat, když pustíte obě nohy z desky. Takže základem je úplně klasický, že vyskočíte a dáte nohy takhle do strany, do takového Včka obráceného. Takže ten si ukážeme. Takže tady ten trik je úplně jednoduchý, stejně jako one foot. Prostě pořádně se soustředíte na bunny hop, vyskočte co nejvíc a dáte nohy do toho obráceného Včka, hlavně natažený. Vypadá to líp, když máte natažený nohy. A pak ji zase vraťte před dopadem zpátky na desku. Protože nechcete dělat tohleto, vypadá na prd, když uděláte jenom takhle třeba, že nevyskočíte. To už není úplně no foot, ale to není vlastně žádný trik úplně. No foot se samozřejmě dá dělat i trošku jinak. Úplně nevím přesně ty názvy, ale můžete taky no foot dát takhle. Že dáte vlastně přední noha jde doleva, zadní noha jde dozadu. Takže tak, ještě si ukážeme tadyhle pár různých. Takže jo, to by byl druhý trik, k tomu se moc víc říct nedá, je to úplný základ, takže to by každý z vás se měl naučit. A teď už se rovnou přesouváme na další trik. Takže jako třetí trik, což je taková předehra k barspinu, mi tady Tomáš poradil Elko, nikdy jsem neslyšel, že se tomu takhle říká, ale je to vlastně, že neuděláte plný X-up, který si ukážeme po tady tom triku, ale dáte to jen do půlky, takže zase zkombinujete bunny hop a X-up jenom takhle do půlky. Takže jdeme si to ukázat, to je hrozně jednoduchý. Vyskočíte, koloběžku nahnete před sebe, ať se vám to nezasekne do mikiny nebo do trika a necháte takhle řídítka a vrátíte zpátky před dopadem, protože nechcete dopadnout takhle, to by nedopadlo dobře. Takže jdeme si to ukázat. Samozřejmě tady ty triky, co budu ukázat teď, se všechno dají dělat i na druhou stranu, takže Elko se samozřejmě naučte tady na tu stranu. Tady na tu stranu, ať to umíte na obě dvě strany, logicky, správně, takhle by to mělo vypadat. Takhle to zkombinovat, já to zkusím zkombinovat v jednom skoku, takhle a takhle. Tak taky je to možnost, ale na tohle to už musíte mít větší bunny hop. A ještě mě napadlo, pro pořádný machry, tak zkuste udělat Elko s jednou rukou ve skoku. To je pouze pro machry, ale jo. Jo, to je boss. Že dneska hlavně jezdíme teda na fletu, ale všechny tady ty triky se hlavně naučili na rampách, jenže tady žádný rampy bohužel nemáme. Ale jo, hlavně se je naučili na rampách, ať to není jenom na fletu, protože hlavně umět jezdit ve skateparku, ale flety taky důležitý samozřejmě. Teď jsem si uvědomil, že to Elko s jednou rukou je taková příprava na T-bok, takže si rovnou ukážeme ještě T-bok, což se líp učí teda na rampách než na zemi, ale je to taky, patří to mezi základní triky, takže ho sem zahrnu. Takže T-bok je vlastně to Elko pro machry, ty tam přitáhnete desku a dotknete se jí. Takže vám to jenom rychle ukážu a pak vám k tomu ještě něco řeknu. Takže takhle to vypadá.
Rozhodně to není věc, kterou by se měl učit hned na začátku na fletu, ale jestli jsi právě v skateparku a koukáš na to video, tak jdi na rampu a vyzkoušej si to na rampě hezky. Takže hlavně nepředklánět se, nezaklánět se, pořádnej banyho, budu to zmiňovat furt dokola, přitáhněte desku, dotkněte se a zpátky. Hlavně nezapomeňte vrátit ruku, to by nedopadlo dobře, takže tak. No jinak, kdybyste se ptali, co děláme tady v Portsmouthu, takže byli jsme včera v Londýně, ale teď už jsme tadyhle, byli jsme se tady podívat za kamarádem Harvim, tak je tady krásný South Sea Skatepark, kde Tomáš Buci má svoje video, takže nabíjejte na jeho YouTube kanál a podívejte se tam. Tam nahojte follow, ať mu to trošku roste, je to můj dobrý kamarád, tak ho tam jděte podpořit. A... Děkujeme. Jo, teď už jdeme zpátky na Gatwick letiště a letíme směr Francie na závody velký, takže držte palce, ať to nějak dopadne. A rovnou jdeme na další trik, tady to bude teda čtvrtý trik a jdeme se přesunout na manuály a nose manuály, což už je takový pro vás, pro začátečníky, což doufám, že teda sledují hlavně začátečníci tady to video, tak je důležité se naučit aspoň trochu kousek a trénovat to. Takže je to, jeden, je to trik, který byste se měli učit jako hned za začátku, ale vlastně postupem vaší kariéry se to bude furt zlepšovat. Takže jdeme si ukázat manuály a nose manuály. Kam jdeš, bráško? Takže ukázali jsme si manuál jako první, to je teda pátý trik. Pak jsme si ukázali hang five, což je teda šestý trik, který je spojený s nose manuálem. Nose manuál klasický je, že máte obě nohy na desce, předkloníte se a držíte balanc. Hang five je, když máte jenom jednu nohu na desce a pomáháte si při tom balancu levou nohou a manuál. Já jsem dělal teda brakeless manuál, takže bez použití brzdy, ale pokud máte brzdu a nemáte brakeless jako já, brakeless je vlastně brzda, se kterou se nedá brzdit, tak si můžete pomáhat vyvažování rovnováhy i tím, že si přibrzdujete na brzdě. Tady k tomu není úplně co říct, musíte si hlavně na ten grip přijít sami, prostě furt trénovat dokola, že hlavně trénujte, zkoušejte, budete padat, počítejte s tím, ale potom koloběžka je, pokud nepadáte, tak se nezlepšujete. Za mě se nejlíp dělá manuál, když máte natažený ruce a pak se do toho jenom opřete a vyvažujete. A teď k Gang 5, tam je taky důležitý, aspoň pro mě teda, všechno říkám ze svého pohledu, ty triky, tak tam je taky důležitý mít natažený ruce a noha. Vidíte, natažený ruce. Takže jo, to by byly pátý a šestý trik. A jdeme se přesunout na finální 4. To X-upu uděláme 180, že to bude 7. trik, pak si uděláme 360, což bude 8. trik. A na závěr si uděláme bar spin a televip, které už byly v minulém videu, takže pokud jste neviděli minulý video, tak tam nabíjejte. Takže začneme 108, což je vlastně otočka jenom o 180 stupňů, takže dopadnete potom dozadu. A jak na 180? Že důležitý je zase umět bunny hop, klasicky. Jedete rovně, lehce si najedete, a před tím výskokem musíte už začít hejbat tělem před tím výskokem, protože jakmile vyskočíte, tak už nic nezmůžete. Takže všechno to vychází ze středu těla, naučte se takovýhle movement, že jakoby před výskokem musíte udělat tohle a pak vyskočíte a koloběžku vezmete sebou. Je to zase všechno o tréninku, naučit se koordinovat to tělo. Ukážeme si to ještě jednou. Úplně základní trik, hlavně trénovat, hodně důležitý. Teď se přesouváme na 36, to je vlastně to samé, jenom musíte províst o dost víc toho točení před tím výskokem, prostě víc škubnout tím tělem, zase jedete, lehce si najedete a před výskokem takhle doskočíte a vezmete sebou koloběžku. Hlavní je u všech triků tahat koloběžku nahoru, aby držela na vašich nohou. Takže jdeme si to ukázat, jak to vypadá. Zase, jak jste viděli, tak se dá samozřejmě dělat i o po 360. To byly poslední dva triky. Že vodost lehčí 360, když skočíte ze zadního kolečka, zase přes ten bunny hop. Samozřejmě z začátku se to klidně zkuste naučit z obou dvou koleček, že vyskočíte takhle. Ale vždycky je lepší prostě skákat ze zadního kolečka, protože máte větší vejšku. Je to prostě lepší. A už se přesouváme teda na závěrečné dva triky, což bude bar spin a televip. To asi znáte každý. Ale hodně lidí neví, jak se to má vlastně správně dělat, takže si jdeme teď on ukázat. Tady těm trikům pověnujeme o trošku víc než ostatním trikům, takže jdeme na to. Začneme teda bar spinem. Takže nejdřív si ukážeme, jak vypadá bar spin, když stojíte pravou nohou vepředu, takže na goofy. A vezmete teda pravou ruku, roztočíte takhle bar spin,
takhle jak máte ruku, tak pod ní přechytnete řídítka, pustíte pravou ruku, vrátíte zpátky. Teď on to samý prakticky na levou nohu, když stojíte levou nohou vepředu, tak vezmete levou ruku, roztočíte takhle, pod tou levou rukou si to přechytete, dotočíte, vrátíte ruku zpátky, dopadnete. Takže takhle se dělá bar spin, jdeme se teď on ukázat. Asi není co říkat, hlavně bunny hop, to je důležitý ukážet triku. Takhle vypadá bar spin. Hlavně trénujte nejdřív protáčení na zemi, trénujte si, jak dělat ten bar spin. A pak, až se přesouvejte klidně na ty skoky a pomalu se k tomu dostávejte, není to trik, co se naučíte za den. Teď už se přesuneme jenom k vipu, takže zase si ukážeme, jak to vypadá, když stojíte pravou nohou vepředu. Když máte pravou nohu vepředu, stočíte desku a chytáte levou nohou. Když roztáčíte na druhou stranu s levou nohou vepředu, tak roztočíte desku, chytáte pravou nohou, vrátíte zpátky. Tady to je velmi individuální, každý má rád jinak ten telvip, někdo kope zadní nohou telvip, já to mám rád přední, takže já vám tady říkám své osobní rady. A zase bunny hop, roztočit, dopadnout. Jde hlavně o trénink, zase si trénujte na zemi, takhle to chytání, trénujte na zemi chytání, trénujte točení té desky a trénujte i dopadávání vipů. Takže jdeme si ukázat telvip, to už je tady náš last trick dneska. To by bylo začátečních 10, nebo respektive 11 i s bunny hopem triků, který byste každý z vás měli umět. Pište do komentářů, jestli chcete pokračování, aby jsem zahrnul i nějaký triky pro pokročilý. Myslím si, že to je dost zajímavý koncept videa a určitě doufám, že vás to bude bavit. Když tak napiš do komentářů, jestli jsi nějaký trik naučil díky tady tomu videu. A děkuji mu, že jsi video dokoukal až sem. Nezapomeň na follow na můj Instagram Pekarko Maty, na YouTube a Instagram tady Tomáše Buciho za kamerou. A mějte se, čau čau, vidíme se asi ve Francii. Takže čau čau. Kámo.